60200 s dezertínou před dezertínou. Co nás čeká? Bezlepkový průvodce? Keď chceš, môže byť. No to by nebylo vůbec špatný. Teď budou chřupadlívat. Začneme tvým nejoblíbenějším hůdem v Brně. Zelňák. Odjak živa na furt. Pojďme na kafíčko. Ole. A hezký ten koncept, že to je propojený s tím natural. S vínom. Pojďme na snídaní. Co snídá chasa? Slaninu, vejce a pivo. To mně stačí taky. Buď idem na 3 vejce do skla do Bavardu, OK. alebo idem do Ega. Kam na sladký, když to nebude k tobě? No, to je úplne, že mám konkrétny tip a všetci, čo máte bezlepkovú dietu, tak choďte na Punčák do Brány ke zdraví sem za roh. Čo je to, Orly? Asi No jasně, Orly. Hej. ale Brána ke zdraví, to je legendární, jako, jak to říct, zdravíčkářský obchod. Hej. Co je s elixírem? Elixír je, ale pít se nedá. Oběd. Bonjour Vietnam, jednoznačne. Odkedy otvorili, tak to má len stúpajúcu tendenciu a je to lepšie a lepšie. Když jsme teda u vietnamské mezinárodní kuchyně, vy hodně jezdíte do Ázie. A tu v Brne gyros vedľa Lužánok. Volá sa to Aténa. Sú tam teda Češi, ale sú to takí oduševnelí řeckofilové. Cizinec promine. Cizinec promine. Ale císař nepromine. Pizza Zuzi. Keď mám akože fakt už chuť, tak si dám La Speranzu. Akože nedá sa to porovnať s tým, čo už akože dokážu napríklad Taliani, ktorí by si povedal, že sú zarytí proste tým, že neurobia bezlepkovú, ale oni urobia a fakt už je dobrá. Pojďme na burger. Nie je to úplne moje obľúbené jedlo, ale proste musíte ísť do Bučko, lebo tam ho spravia bezlepkový. Večerní podnik. Večer pôjdem k Vodum na Priehradu. Aha. Tam jsem měl mušle. A dám si tam rybu. Pivo, víno, drinky. Co cítí? Rum? Pivo ja nič teda, ale na víno buď Kuklare Bare, to mám veľmi rada, alebo do Just Wine, alebo do Natural Wine Shopu. Guilty pleasure Zuzi Zuzákové. Lahodky na orly. Ah. Vajíčkový šalát. Takže doražte do Brna, protože Brno je ta adresa. Brno má navíc svýho průvodce Gourmet Brno, Gourmet Jižní Morava, tam těch tipů najdete hromadu. A natočit tohle video jsme mohli i díky podpoře, kterou mi posíláte na Hero Gastromapa Lukáše Hylíka. Když se přidáte, budu moc rád.